lásky. Netapkýba. Ty vole. Ale nepojď, je ještě. Zatleskáme, explozivní jízda. Start. Zorej se, zatím to máš stále bez chyby. Ono to lano srovná, neboj. Tak. A je v cíli Hispánem. A čas 29. Odpoledne. Všechny jezdci na start. Pojedál Hela. Tvrdí benzín. Motory vyvracejí.
Kdo je zapasok? Jedem, připravte se. Přestavte!